Kapitáne, zde jsou vaše mapy. Můžeme nyní vyplout? Výborně, děkuji vám. Vyplout můžeme zítra ráno. Hned poté, co se pomodlíte za úspěch naší plavby a necháte posvětit i Kabure Friulské. To samozřejmě udělám. Kapitáne, jen cíl naší cesty bude jiný. Potřebuji se dostat do sídla Chorijek, je to možné? Xarak, jste velmi odvážný muž. Mohu vás dopravit do co největší blízkosti jejich města. Poté budete už odkázán sám na sebe. To jsem ochoten podstoupit. Děkuji vám velice za ochotu, kapitáne. Nebudete litovat, štědře se vám odměním penězi. Tak tedy zítra. Gluxi, příteli, posvěť nám naši cestu za záchranou mého syna Jorimara a také i Kabure Friulské, které nás bude chránit před úklady větru a nepřátel. Posvětit ti nemohu nic, ale Jorimara musíš zachránit co nejrychleji. Je ve velkém nebezpečí. Právě se blíží do Xaraku. Tak ho opravdu unesli Chorijky a chtějí ho zabít při svých obětních obřadech. Chorijky tomu jen napomáhali. Oni ho nepotřebují, unesli ho totiž. Musím rychle do Xaragu. Jestli mu Chorijky ublíží, tak je zničím. Dobrý den, námořníku. Mohu tě na chvíli vyrušit? Ale jistě, pane, slyšel jsem, jak jste pomohl kapitánovi s tím všivákem navigátorem a jsem vám za to moc vděčnej. Mý jméno je Abiduch. Jestli něco potřebujete, stačí říct.
Díky za rozhovor, Abiduhu. Ještě si popovídáme později. V pořádku, pane. Až budete chtít, najdete mě tady. Rozhodně nemám v úmyslu opouštět loď. Kolem lodi plave hejno rybek. Zajímavé. Na kýlu jsou zachycené chuchvalce chaluch. Jestli pak mi budou k nějakému užitku. Zatím ho tady nechám ležet. Ale až se mi k něčemu bude hodit, vrátím se a určitě ho použiji. Dobrý den, příteli. Vidím, že si užíváš chvíli volna během plavby. Dobrý den, pane. Máte pravdu, chvilka odpočinku nezaškodí. Mý jméno je Jastyr. Uvidíme se tu. Zajímavé. Ale vést loď to je kapitánova práce a navíc míříme jen do Xaragu. Aha, delikatesa. Jemně kořeněná dřeň ze slzícího keře. Vysoce návyková, jen co je pravda. Měl bych si najít užitečnější práci, než se přehrabovat v mapách. Olaminové oříšky jsou chutné, určitě si je vezmu. Vyšívaný závěs. Ta látka musela být nesmírně drahá.